klukovi, který to s náma měl naspívat, a už neměl sílu. V ten den, když jsme dostříhali tenhle ten klip a chtěli jsme ho pustit do světa, tak mě zavolal Tony Hauer z Harmony a říkal mě: Lubo, nechci, aby ses to dozvěděl z Facebooku, tak ti volám, Hladík umřel. Tak jsme okamžitě to zastavili a dali jsme mu tam takovou krátkou vzpomínku, protože to, ten kluk s náma zpíval na 11 hodin do útoku, zpíval v podstatě Je to zlý, a ten kluk se za nás nikdy nestyděl. Tak my se dneska nestydíme za něj a tu písničku dáme. Jste tady ještě? A mě už došly serky. Zase jednou zvítězilo světlo nad tmou. Mlčky pořád doklač tu ta slova, ze kterých mrazí. Do nekonečna si pokládám tu samou otázku. Kdo bude brečet, až budu umírat? Nakonec brečím já, protože se na ní vlastně bojím odpovědět. A tak beru do ruky kámen, který upustil muž bez tváře, a snažím se dopsat jeho vzkaz. Jeden, když se postanu ptát,